Česká televize uvádí anglický seriál. Já jsem prasátko Pepa. Tohle je můj malý bratříček Tom. A to je moje maminka. A tohle je můj tatínek. Prasátko Pepina. Pepa strašně ráda skáče v kaluži. Zbožňuju kaluže plné bláta. Pepi, když skáčeš do blátivých kaluží, musíš mít obuté holínky. Promiň, mami. Tom také moc rád skáče do velkých kaluží. Tomíku, když skáčeš do blátivých kaluží, musíš mít holínky. Pepa se ráda stará o svého mladšího brášku. Tome, podíváme se na nějaké další kaluže. Pepa s Tomem si to báječně užívají. Pepina našla malou kaluž. Tom našel velkou kaluž. Koukni, Tomíku, tamhle ta kaluž je ale opravdu veliká. Tom chtěl do té kaluže skočit jako první. Stoj, Tomáši, musím zkontrolovat, jestli je to bezpečné. Dobrý, je to v pořádku. Promiň, je to jen trochu bláta. Tomova oblíbená hra je vyhazovat dinosaura vysoko do vzduchu a chytat ho, když padá dolů. Pepa s tatínkem hrají dámu. Vyhrála jsem, tati. O, výborně, Pepi. Tomíku. Ale co pak se stalo? Můj dinosaurus. Copak? Ty jsi ztratil pana dinosaura? A opravdu? Tom svého dinosaura ztratil? Nic se neboj, my pana dinosaura najdeme. To je práce pro detektivy. Tati, co je to detektiv? Detektiv je velmi důležitá osoba, která umí hledat různé věci. To jsem já umím hledat všelijaké věci. Dobrá, Pepa je tedy detektiv. Slyšíš, já jsem detektiv a pomůžu ti tvého dinosaura najít. Možná by měl náš detektiv položit Tomovi pár otázek. Tome, kde je pan dinosaurus? Jenže to je právě to, co Tomáš neví. Detektiv by se měl snažit uhádnout, kde ten dinosaurus je. Už vím, já vím, kde je. Tomík si bere dinosaura vždycky sebou do vany. Takže bude určitě ve vaně. Ale dinosaurus ve vaně nebyl. Oh, už vím, kde dinosaurus je. Tomáš si vždycky bere na noc dinosaura sebou do postele. Pepa a Zuzka si spolu hrozně rádi hrají. A Tomáš také. Jde si hrát s vlastními hračkami. Zdá se, že si Pepa se Zuzkou chtějí hrát sami. Jsem pohádková princeznička. Máchnu svojí kouzelnou hůlkou. A proměním tě v žábu.
ale Tomáš si nerad hraje sám. Chce si také hrát s děvčaty. Ne, Tomíku. Já si teď hraju se Zuzkou. Musíš si jít hrát někam jinam. Ale Tom si chce hrát s nimi. Cítí se trochu opuštěně. Tomášku, potřebuju, abys mi pomohl. Dělám čokoládové koláčky. Někdo mi musí umýt mísu. Tomík rád pomáhá mamince péct koláče. Ale ještě radši si hraje s Pepy. Jsem zdravotní sestřička. A já jsem pan doktor. Ale kdo potom bude pacient? Tomášku! Pepa se Zuzkou mají oblíbenou hru na doktora a na sestřičku. Babička s dědečkem si pořídili papouška. Pepo, Tome, tohle je náš papoušek. Je to holka, říkáme jí Poli. Krásná Poli. Krásná Poli! Páni! Jsem chytrý papoušek. Jsem chytrý papoušek! Mami, proč Poli opakuje všechno, co babička říká? No, tak to papouškové dělají, předvedu ti to. Ahoj, Poli. Ahoj, Poli. To je ale nádherný papoušek. To je ale nádherný papoušek. Tak honem, všichni pojďte, svačina. Pepi, Tome, poběžte, čokoládový dort už čeká. Ano, už jdeme, babi. Pepa s Tomášem strašně rádi jedí čokoládový dort, ale dnes pospíchají, aby byli co nejdříve zpátky a hráli si s papouškem Poli. Dojedeno! Vy jste sebou ale hodili. Babi, můžeme už prosím odejít a jít se podívat na Poli? A máte už úplně všechno dojedeno? Tak tedy běžte. Hurá! Tomášku, řekni Poli něco. Tom se trochu stydí. Ahoj. Ahoj. Pod postelí Pepa také není. Co to bylo za podivný zvuk? A za záclonou také nikdo není. A už zase ten podivný zvuk, co to jen může být? Tom objevil, kde se Pepa schovává. Tom mě našel. Teď je řada na tátovi, aby se schoval. Myslím, že by se měl schovat zase Tomáš. Ale on se moc schovávat neumí. Tentokrát se mu to určitě povede. Zavři oči a začni počítat. Jedna. Dva. Pro pána. Takhle ho Pepa najde snadno. Tome, šest, poběž honem. Sedm, osm, devět, deset. Před pikolou, za pikolou už jdu. O, pod stolem schovaný není. Ale vždycky se pod stolem schovává. Co kdyby se šla podívat nahoru? Jo, už asi vím, kde je. Určitě bude v košíku na hračky. Oh. V košíku na hračky Tomáš nebyl. Kde jenom je? Pepa ho nemůže nikde najít. Tati, Tomík vůbec nikde není. No to snad ne. Kam jenom mohl zmizet?
Ve školce se o děti stará paní gazela. Ahoj. Tohle je můj bratříček Tomík. Vítám tě, Tome. Ne. Chtěla bych mít bratříčka jako ty. Opravdu? Ahoj, já jsem pejsek Dany. Tohle je dinosaurus. Je to jen hračka dinosaura. Dinosaurus. Nádhera. Dinosaurus. Je, ten ale nahání hrůzu. Můj bráška je prýma. Ano, Tom je můj bratříček. A je to správný kluk. Pepa byla na svého bratříčka pyšná. Co kdybychom Tomovi ukázali, jak umíme malovat? Tomíkovi kreslení moc nejde. No tak mu s tím pomůžeš, Pepo. Ano, já malovat umím. Ukážu mu, jak se maluje květina. Tome, dnes tě naučím, jak namalovat hezkou květinu. Nejprve namaluješ veliký kruh. Ne, Tome, to není správná barva. Pak namaluješ okvětní lístky. Máš to špatně, takový tvar nemají. Teď namaluješ stonek a lístky. Nádhera. Mami, můžeme si zahrát na počítači hru Veselé kuřátko? Zahrajeme si Veselé kuřátko později. Teď potřebuji pracovat. Mami, můžu ti pomoct? A ne, Pepi, na počítač nesmíš sahat. Tomáši, ty také nesmíš sahat na počítač. Pozor, Tome, přesně tohle nesmíš dělat. Pepi, přestaň. Promiň, mami, jen jsem ukazovala Tomovi, co se nesmí dělat. Je, mináčku, počítač se asi rozbil. Tatínku? Tatínku? Co pak je, maminko? Tatínku, uměl bys spravit počítač? Já zatím dovařím oběd, než ho opravíš. Tak dobře, maminko, ale na tyhle věci já moc nejsem. Děkuji ti, tatínku. Tatínek se tedy pustil do spravování. Možná, kdybych to jenom vypnul a pak to zase zapnul. Tatínek počítač spravil. Hurá, tati! Ano, jsem na tyto věci tak trochu odborník. Tati, můžeme si zahrát tu počítačovou hru Veselé kuřátko? Měli byste se zeptat maminky. Maminka řekla, že si to můžeme zahrát později. Pak je to v pořádku. Ale nevím, kde je to správné CDčko. Nedám! Pepa to už trochu přehání. Pepi, že ty si Toma zlobila? Ani ne, mami. Učila jsem ho, jak se má chytat míč. Opravdu? Znám jednu hru, při které se to naučí. Jmenuje se Čuník uprostřed. Pepi, vezmi míč a postav se tamhle a ty zůstaneš stát tady. Dobře, musíte si ten míč házet a já se ho budu snažit chytit. Já jsem Čuník uprostřed. Maminka je Čuník uprostřed. Chytej, Tome. Nechytila jsem. Tomík míč chytil. Sláva! Výborně. A teď házíš míč Pepě. Hop, zkus to znovu. Ještě jednou.
ale Tomáš nedokázal míč přes maminku přehodit. Dělej, Tomíku, hoď mi ten míč. Ty jsi podvodník. Tohle já dokážu taky. Pepa chtěla napodobit Toma, ale byla moc velká a taky to nešlo. Mám míč. Pepi, teď je řada na tobě. Tome, chytej. Hurá! Chytla jsem ho. Tome, teď si čuník ty. Pozor, házím. Pozor, chytej, Tome. Občas ale tatínek své brýle ztratí. Pepi, Tome, neviděli jste tatínkovi brýle? Nemůže je nikde najít. Ne, mami. Děti opravdu nevědí, kde jsou tatínkovi brýle. Je, mináčku, tatínek bez nich nic nevidí a je proto moc mrzutý. Bez brýlí nemůže tatínek číst své noviny. Tohle je ale směšné. Nevidím vůbec nic. Někdo mi musel ty brýle někam dát. Nevzpomínáš si, tatínku, kam si je naposledy pokládal? Když je nemám nasazené, dávám si je vždycky do kapsy. Ale teď tam nejsou. Tati, můžeme ti pomoct ty brýle najít? Dobrý nápad, Pepi. Když je najdeš, tatínek přestane být tak mrzutý. Já nejsem mrzutý. Pepa s Tomem hledají tatínkovi brýle. Pepa se dívá pod noviny, ale brýle tatínka tam nejsou. Tom se dívá na televizi, ale tatínkovi brýle tam také nejsou. Půjdeme se podívat nahoru do vaší ložnice. A tak je šli děti hledat k rodičům do ložnice. Tome, buď opatrný, ať nic neschodíš. To není legrace. Pepa se dívá pod polštáře, ale tatínkovi brýle tam nejsou. Tohle malé semínko vyroste nejdřív do jablůňky. Rozumíte? Ano. A z té jablůňky vyroste takováhle velikánská jabloň. Vidíte? Jouvej! A uvnitř tohoto jablka jsou další semínka. Ze kterých vyrostou další jabloně. Velmi správně. Dědo, dědo, také chci zasadit semínko. Chtěla bys zasadit třeba semínko jahody? Ano, prosím. Z tohoto semínka vyroste nádherný jahodník. Nejprve udělej malou jamku. Teď tam semínko položím a zasypu hlínou. Pomohu ti ho zalít, Pepo. Ne, zaliji si ho sama. Správně. A teď budeme čekat, až vyroste. A tak děti čekají, až semínko vyroste. Nic se neděje, dědečku. Musíš být trpělivá, Pepi. To bude trvat pěkně dlouho, než vyroste. Pepi, Tome, je čas jít domů. Jenže my čekáme, až vyroste můj jahodník. Chtěla jsem si ty jahody dát ke svačině. Neměj strach, Pepi. Až přijdeš příště, bude už z tvého semínka rostlina. A budeme mít jahůdky. Ano. Poběž, Pepi. Zbohem, dědečku. Zbohem, jahody. No tak dobře, můžete si jít hrát ven, ale dávej pozor na to. Děti si na zahradě hrají velice rády. Doma,
ním míč a ty ho musíš chytit. Tomíku, přestaň už štětat. Tome! Teď hoď míč zase ty mě a já ho musím chytit. Tomáši! Je mináčku, ta škytavka kazí dětem celou hru. Už vím, jak takovou škytavku vyléčit. Musíš dělat to, co ti řeknu. Masíruj se na hlavě a současně na bříšku. Výborně, a škytavka je pryč. Zdá se, že Pepina léčba škytavky nezabrala. Dělal si to úplně špatně. Zkusíme lepší způsob, jak se zbavit škytavky. Nejprve skákej nahoru a dolů 3x po jedné noze. Teď mávej nahoru a dolů rukama a vyplázni jazyk. A teď zavři oči, zatoč se dokola. 3x. Ani nová léčba Pepy nefungovala a Tom škytá dál. To klidně můžeme, ale musíme být velmi opatrní, abychom do ní nenarazili. Tatínek by byl moc smutný, kdyby se ta dýně rozbila. Neměj strach, Pepi. Jdeme na to. A tak si děti dali závod k dýni tatínka. Pozor na moji dýni. Pepo, dávej pozor, tatínkova dýně. Promiň, tati. Podívejte se na Toma, jede hrozně pomalu. Tom pořád ještě jezdí na dětském kole. To tvoje je také dětské, Pepi. Pořád máš ještě postranní kolečka. Já už umím jezdit bez postranních koleček. Já taky. Já taky. Jedeme zpátky na kopec. Jedeš taky, Pepi? Ne, raději zůstanu tady. Tak zatím ahoj. Ahoj. Pepa nechtěla na svém kole postranní kolečka. Tati, já už ta postranní kolečka nechci. Ty už umíš jezdit bez nich? Ale ano. Dobře, Pepi, tak je tedy sundáme. Tatínek tedy sundal z Pepina kola postranní kolečka. Jseš si jistá, že umíš jezdit bez nich? Ano. Ještě si to neskoušela. Dokážu, to uvidíte, dokážu. To vůbec není k smíchu. Jezdit bez postranních koleček není snadné. Nechtěla bys trochu pomoct? Ano, prosím, tati. Tak dobře. Jeden. Připravit? Teď. Nepouštěj mě, tati. Neboj se, držím tě. Tom by rád věděl, co v té krabičce asi je. Jestli chceš, můžeš to zkusit uhodnout. Tomáš si myslí, že je tam dinosaurus. Ale ne, ty pořád na všechno říkáš jenom dinosaurus. Takový dinosaurus je moc velký, než aby se sem vešel. Tom neuhodl, jaké tajemství v té krabičce je. Pepi se rozběhla za tatínkem. Tati, tohle je moje tajemná krabička. Udělala mi ji maminka. Ta je ale moc hezká, Pepi. Co je uvnitř? To je tajemství. Tomík se to snažil uhodnout, ale nepodařilo se mu to. Mohu to taky zkusit? Jistě. Nejsou uvnitř moje brýle. Ne. Ty máš přece na hlavě. Jo, máš pravdu. No teda, tati, musíš hádat pořádně. Dobře. Nedala jsi tam maminčiny boty? Ne. A víc pokusů už bohužel nemáš. Pepa má ráda tajemství. Mami, nikdo neví, co v té krabičce mám. O, co to Tomáš má?
Udělala jsem stejnou krabičku i Tomovi, má tam také tajné věci. A jenom on ví, co je uvnitř. Oh. Pepa byla zvědavá, co je uvnitř té Tomášovy krabičky. Určitě tam máš svoji oblíbenou hračku, dinosaura. Ne. Pepa se mýlí, dinosaurus v krabičce není. Je to moc složité, to nikdy neuhádnu. Pepě už se tajemství tolik nelíbí jako dřív. Možná, kdyby Tomovi ukázala něco ze své krabičky, ukázal by ti také něco. Tak jo, ale musíme to udělat ve stejný okamžik. To je dobrý nápad. Koukněte, vítr už se zvedá. Když teď fouká vítr, drak může vzlétnout. Začalo hodně foukat a teď už je vítr opravdu silný. Tome, musíš být opatrný. Děkuji ti, tati. Tatínek raději pouští draka sám. Hurá! Tati, pusť ho víš. Ho-ho. Tatínkovi to jde moc dobře. Ano, jsem na tyhle věci tak trochu odborník. Pozor na stromy, aby se vám do nich drak nezamotal. Neboj, vím, co dělám. Pro páníčka, tatínkovi se zachytil drak do větví. Ale ne. Neboj se, tatínek draka sundá. Ano! Ano. Opatrně, je tam velká louže bláta. Obě děti strašně rády skáčou do louží. Smíme si zaskákat v louži? Prosím. Ne, nechci, abyste byli celý od bláta. Ustupte, děti. Tatínku, prosím, dávej pozor. Neboj se, vím, co dělám. Buď opatrný. Ještě kousek dál, tati. Podívejte, tamhle je rybníček s kachnami. Mami, můžeme je nakrmit? Ano, naházejte jim zbytek chleba. Pepa s Tomem hrozně rádi krmí kachny. Mami, myslím, že by ještě chtěli chleba. To byl poslední kousek. Podle mě jim to stačilo. Promiň, paní kachno, ale žádný chleba už nemáme. Kachny by chtěli ještě. Takhle vypadá tatínkovo cvičení. Co? Co pak byste rádi? Pepa vám už řekla, že žádný chleba nemáme. Mami, máme přece ten jahodový koláč. Jestli nějaký koláč zbyde, můžeš ho dát kachnám. Všichni milují maminčin jahodový domácí koláč. O, vosy. Nesnáším vosy. Kšáh, kšáh. Takový povyk, maminko. Je to jen malá vosička. O, pěš pryč. Nehýbej se, maminko. Uletí sama. Vidíš, bylo třeba jen zůstat pěkně v klidu. Pěš pryč. Nech mě. Pomoc, pomoc. Sundejte ji ze mě. Doufám, že ta vosa tatínka nepoštípe. Uá, leď pryč, ty malá bestie. Ne, tatínek běží tak rychle, že ho vosa nedohoní. Uá. Pojďme ten koláč dojíst, než se ta vosa vrátí. Zapomněli jsme nechat trochu kachnám. To je divné, že mají takovýhle zvuk. Tomík to chce zkusit. Drž je takhle, Tome. To také není ten správný zvuk. Hrát na housle je hrozně těžké.
Pepi, třeba ti to půjde lépe s tímhle bubínkem. Děkuji ti, tati. To už zní lépe. Pepě se hraní na bubínek líbí. Oho, nádhera. Ano, zní to moc hezky. Tohle je tatínkova stará harmonika. Hrával jsem na ní mamince, když jsme se seznámili. O, tatínku, tu melodii znám. Tom to chce také zkusit. Já nevím, Tome, hrát na harmoniku je dost těžké. Jasně, hrát na harmoniku je stejně těžké jako hrát na můj bubínek. Tak dobře, zkus to. Tom je vážně malý na to, aby hrál na harmoniku. Tati, jaké další nástroje jsou v té krabici? Lesní roh. Můžu ho vyzkoušet? Musíš do něj pořádně fouknout. To není ten správný zvuk. Na to nejde hrát. Kdysi jsem na něj hrávala. To určitě není ten správný zvuk. Ho, ho, ho. Nejspíš je na to potřeba někdo velký a silný, jako třeba já. To také není ten správný zvuk. Jú. Pepi, ten motýl si myslí, že jsi květina. Já nejsem květina, já jsem prasátko Pepička. Je moc krásný. Také bych chtěla být motýlem. Pepa si hraje na motýlka. Jsem maličký motýlek. Ale na co si bude hrát Tomáš? Tome, já jsem motýl. Ty musíš být něco jiného. Už vím, můžeš být třeba housenka. Podívej, podívej, jsem motýlek. Zdá se, že Tom nechce být housenkou, chce být motýlkem. Tomíku, když já jsem byl malé prasátko, hrával jsem si rád na to, že jsem housenka. Je to ohromně snadné. Ukážu ti to. Nejprve si musíš opatrně lehnout na zem. A potom se plazíš všude kolem. Haha, ta jsem krásná housenka. Tom s dědečkem si to báječně užívají. Já jsem motýlek, já jsem malý, krásný motýlek. Podívejte se, já jsem motýlek. Ano, Pepi, jsi nádherný motýl. Co to děláte? Pověz dědečku. My si přece hrajeme na housenky. Tomášku, oblékneme se do toho a budeme jako maminka a tatínek. Tady máš tatínku v klobouk. A tady máš tatínku v kabát. Ahoj, tatínku. Teď je řada na mě. Tohle jsou maminčiny šaty. A tohle je její klobouk. No, že mi to sluší. Tatínku, kde pak máš boty? No, já také potřebuji nějaké boty. Teď určitě vypadám nádherně, tak jako maminka. Pepa našla maminčina líčidla. Aha. Nejdřív trochu pudru. No, skvěle. A teď trošičku rtěnky. To jsem ale krásná maminka, no. Tak jdeme, tatínku. Je čas jít do práce.
Maminka pracuje na počítači. Ahoj, Pepi. Ahoj, Tome. Prosím, co jsi říkala? Pepi, říkala jsem jen ahoj. No, já nejsem žádná Pepa, já jsem maminka. O, ano, samozřejmě. Ahoj, maminko. Zdravím. A tohle je tatínek. Pozdrav. A tebe také zdravím, tatínku. Promiň, ale mám ještě spoustu práce. Haló? Ano, udělejte tohle a tamhle to. Ne, děkuji. Maminka a Pepa jsou v obchodě, kde se prodávají boty. Dobrý den, slečno. Zdravím vás. Rádi bychom koupili Pepě nové boty, prosím. Červené boty? Určitě ti najdeme krásné nové botičky. Červené? Prosím. Samozřejmě červené. Páni. Mám nové červené botky. Tom s tatínkem hrají dánu. No, výborně, Tome. Tati, tati! Mám nové boty, jsou celé červené. No, vidím, moc hezké. Mami, líbí se ti moje nové boty? Ano, Pepi, vypadáš v nich ohromně elegantně. Tome, líbí se ti moje boty? Všichni nové boty obdivují. Ty nové boty se mi tak líbí, že už si je nikdy nesundám s nohou. Je čas na koupání. Pepa chce mít ty nové boty obuté i ve vaně. Pepa je už v noční košili, ale na nohou má stále nové boty. Pepa má ty nové botičky dokonce i v posteli. Pepi, vážně si ty boty nechceš sundat? Nechci si je sundat vůbec nikdy, mami. No dobře. Dobrou noc, děti. Dobrou noc, mami. Dobrou noc, tati. Dobrou noc, vy moje malá prasátka. Slečna zaječice namalovala kamarády jako tygříky. A je to hotové, Zuzko? Teď vypadáš jako tygr. Děkuji, slečna zaječice. Jú, ty máš ale hezký obličej, Zuzko. Jsi kočička? Ne, jsem tygr. Pepi, chtěla bys ses také nechat namalovat? Ano, prosím. Mohla bych být jako slon? Jejda, vůbec nevím, jak slona udělat, ale umím dělat tygry. Dobře, tak tygra, prosím. Tak a je to, Pepi, teď je z tebe tygřík. Já jsem tygřík. Tome, a co bys chtěl být ty? Dinosaurus. Dinosaurus? A co místo toho tygr? Ty já umím výborně. Já jsem tygr. Já také. Tygři ale nedělají hav-hav. Jak to můžeš vědět? Protože tygři jsou větší kočky. Miau. A já jsem kočka. Máňo, mohla bys nás tedy naučit, jak se chová tygr? Jasně. Tygři se velice pomalu plíží a pak skočí. Tygři rádi sami sebe olizují. A tím se míjí. Ale co je nejlepší, když jsou spokojení, předou. Ahoj, děti. Pro pána. Z vás ze všech jsou tygři. A já je učím, jak se chová správný tygr. A co budete dělat tygříci teď? Dinosaura. Přesně tak. Musíme najít ten balónek s dinosaurem. Všem vám koupíme balónky. Hurá! No, víš, řekl bych, že 3 svíčky budou stačit. Maminčin narozeninový dort je hotový. Hurá! Teď ještě udělat výzdobu v obývacím pokoji. Ahoj, mami. A tady jste. Už jsem se začínala trochu nudit. Mami, nechtěla by ses projít na zahradě? A mám snad na vybranou? Ne. Sbohem, mami. Hezky se projdi, my tě zavoláme, až budeš moct jít zpátky.
Úplně jsem zapomněla, jak náročné je mít narozeniny. Tatínek s dětmi zdobí obývací pokoj. Je to zábavné. Na oslavu maminčiných narozenin právě přijeli babička s dědečkem. Všechno nejlepší, maminko. Ty nepůjdeš dovnitř? Já dovnitř nemůžu. Tatínek s dětmi mi tam připravují něco tajného k narozeninám. To je hezké. Tak zatím. Ahoj. Mami, chceš už se podívat dovnitř? Moc ráda. Zavři oči. Měj je stále zavřené, mami. Jedna, dvě, tři. Otevři oči. Hodně štěstí a zdraví, maminko. To je ale krásné překvapení. Svoukni svíčky a něco si přej. Mami, rozbal si dárek. Uhádneš, co to je? Ne, nemám ani zdání. Otevři to a podívej se. To jsou překrásné šaty. Když si dáš ten zoubek dnes večer pod polštář, tak přijde. A zoubek si vezme. A na jeho místě zanechá zářivou minci. Až vyrostu, bude ze mě zoubečková víla. A co bys chtěl, aby bylo z tebe, Tome? Dinosaurus. Dinosaurus. Rychle, Tome, je čas jít spát. Nechceme přece propást tu zoubečkovou vílu. Děti si předtím, než jdou do postele, vyčistí zuby. Pepi, co to provádíš? Čistím si svůj zoubek pro zoubečkovou vílu, aby byl krásně čistý. Pepa se nemůže dočkat, až půjde spát. Dala pod polštář svůj zoubek pro zoubečkovou vílu. Dobrou noc, Pepi a Tome. Dobrou noc, mami. Dobrou noc, tati. Dobrou noc, vy moje malá prasátka. Tome, já spát nebudu. Víš co, zůstaneme celou noc vzhůru a počkáme na vílu. Ta víla má nějaké zpoždění. No. Zoubečkové víle to někdy trvá dlouho, než přijde. Kde ta víla jenom je? Co je to za hluk? Není to snad ta víla? Tome, neslyšíš nic? Tome! Ten hluk to byl Tom. Je tak unavený, že tvrdě usnul. Mám ráda naše auto! Haha, a naše auto nás má také rádo, víš, že ano? Pro pána, ale co pak je? To auto nemá moc dobrý zvuk. Co se děje, tati? To já nevím. Zavezeme auto do opravny. Tam ho spraví. To je dobrý nápad, maminko. Opravnu aut vede pes Burác. V autech se výborně vyzná. Pro pánička, to vaše auto nemá dobrý zvuk. Myslíte, že byste ho mohl spravit? Ano, ale bude to trvat celý den. Chtěli jsme si vyjet v našem autě na projížďku. Žádné strachy, můžete si zatím půjčit tohle nové auto. Moc vám děkujem. Chcete stáhnout střechu? Ano, prosím. Stačí jen zmáčknout tento červený knoflík. To je ale chytré autíčko. Než se vrátíte, bude vaše auto spravené. Děkujeme za pomoc. Naschledanou. S Bohem. Naschledanou. Naschledanou. V
Všem se to nové modré auto moc líbilo. V tomhle autě je spousta knoflíků. A k čemu je tenhle zelený knoflík, tati? Zkusíme to. To jsou kouzelná okna. Tati, stáhni ta kouzelná okna dolů. A k čemu je tady ten modrý knoflík? To nevím, zkusíme to. Tady je mapa pokladu. A ty si nasaď můj pirátský klobouk. Ahoj, kapitáne Tome. Ta mapa je trochu složitá. Tati, pomůžeš nám s ní? Samozřejmě, Pepi, já se v mapách vyznám. Tahle je ale opravdu složitá. Ale, tatínku, vždyť tu mapu držíš vzhůru nohama. Myslel jsem si to. Já už vím, tenhle červený křížek ukazuje, kde je poklad. Ale kde jsou na zahradě tyhle dvě jabloně? To nevím. Chcete poradit? Ano, prosím. První vodítko najdete v láhvi. Ale kde je ta láhev? Já už ji vidím! Pepa našla první vodítko. Vzkaz v láhvi. Podívejte se všichni, tady je ta láhev. Výborně, Pepi. Podíváme se, co je tam napsáno. O, je to vzkaz od piráta. Mami, mohla bys nám to přečíst? Ten pirát má ale hrozný rukopis. Ten pirátský rukopis je perfektní. Ne, já to nemůžu rozluštit. Ten pirát jasně napsal, jděte po šipkách. Jděte po šipkách? Tomík našel druhé vodítko, značky ve tvaru šipek. Podívejte, ukazují tímhle směrem. Děti spěchají po šipkách. Pepa našla další vodítko, klíč. Výborně, Pepi. Teď už jen stačí najít truhlu s pokladem a odemknout ji. Mami, můžu už vstát? Pan doktor řekl, že musíš zůstat chvíli v posteli, Pepi. Ale to je hrozná nuda. Ale řekl, že ti může přijít návštěva. Může přijít ovečka Zuzanka? Ovečka Zuzka je Pepina nejlepší kamarádka. Zavolám její mamince. Ne, zdravím vás. Mohla by Pepa mluvit se Zuzkou, prosím? Ahoj, Zuzo. Bé, ahoj, Pepi. Není mi moc dobře. Mám po obličeji červené skvrnky. Byl u tebe doktor? Ano, před chvílí odešel. Říkal, že to není moc dobré a že jsem moc statečná. Takže jsi skutečně nemocná? Ano, skutečně. Musím zůstat v posteli. Pan doktor mi dal medicínu, která chutnala opravdu strašidelně. Přijdu tě navštívit. Vezmu si uniformu zdravotní sestřičky. Ovečka Zuzanka přišla Pepi navštívit a oblékla se jako zdravotní sestřička. Pes Dany a zajíc Rebeka přišli také na návštěvu. Dobře, Zuzko. Musím zůstat v posteli. Můžeme ti nějak pomoct? Mohli byste mi udělat džus, prosím? Dobře. Jak se zdá, Pepa si to docela užívá. Děkuji ti, Zuzanko. Už se cítíš lépe? Trošinku. Dany! Zeptej se maminky, jestli si můžu dát trochu zmrzliny. A Rebeko, mohla bys mi přinést ze zahrady pár květin. Pověš, Tome, pověš! Pepa s Tomášem dělají do sněhu stopy. Ty stopy ve sněhu se jim hrozně líbí. Je, Mináčku. Tomíku, pojďme se koulovat.
Pepa udělala sněhovou kouli. Se sněhem je báječná zábava. Tome, poběž zpátky, ty prasátko. Dost. Je, Mináčku, možná začala být hra až moc tvrdá. Promiň, Tomášku. Mám nápad, postavíme sněhuláka. A tak děti staví sněhuláka. Nejprve udělají tělo. Tak a tohle bude tělíčko sněhuláka. Tohle bude hlava sněhuláka. A teď musíme udělat ruce, oči a pusu. Haló, tady dědeček, slyším. Dědečku, ztratili jsme se po cestě k Větrnému hradu. Určitě má v ruce mapu tatínek. Ano, tatínek nás navádí podle mapy a teď je pěkně nabručený. Vůbec nejsem nabručený. Nejlépe se tam dostanete, když se budete držet na hlavní silnici, dokud nad sebou neuvidíte Větrný hrad. Děkujeme ti, dědo. Pojedeme po hlavní silnici a budeme vyhlížet Větrný hrad. Také jsem si to myslel. Podívejte, není to ten hrad? Ano, to je ten Větrný hrad. Do toho autíčko, ty to dokážeš. A tak celá rodina dorazila k Větrnému hradu. Jú, ten je ale vysoký. Pojďme dovnitř, ze zhora je překrásná vyhlídka. Jú, podívejte se na tu krásu. Mami, není tamhle dům babičky a dědečka? Ano, je. Je hrozně daleko. Pojďte se podívat dalekohledem. První, prosím. Ano, ale hned potom se podívá Tomík. Jú. Díky dalekohledu je všechno větší. Vidím babičku s dědečkem. Podívej se, Tome. Babička, dědeček. Tomášek jim hned zamával. Ty hlupáčku, babička s dědou jsou moc daleko, než aby tě viděli mávat. Mám nápad, zavoláme jim. Haló? Dědečku, díváme se na tebe z Větrného hradu. Zamávej nám. Babička s dědečkem na nás mávají. Tetička přivezla Katku na celý den. Kateřina je Pepina a Tomova sestřenice. Je trochu starší než oni. Ahoj, Katko. Ahoj, Pepi. Ahoj, Tome. Ho, tak zatím ahoj. Co si zahrajeme? Mám nápad. Pojďme hrát na babu. Oblíbená hra Pepi. Ty si chceš hrát na babu? To je přece pro malé děti. Zahrajeme si na babu, protože to má Tomík moc rád. Dobře, zahrajeme si to kvůli němu. Hrajete podle skutečných pravidel nebo podle dětských? Podle skutečných. Já začínám. Pepi, máš babu. Chytni, jestli to dokážeš. Pepa má babu a musí honit Káťu a Toma. Chyt si mě. Tome, tebe chytím jedna, dvě. Jsi moc malý. To není spravedlivé. Ty Tomášovi pomáháš. To protože je to malý kluk. Mám pomoci i tobě? Ne, já pomoc nepotřebuju. Jsem velká holka jako ty. Tak poběž, Pepi, zkus nás chytit. Chyti nás. Chyti nás. To je ale hloupá hra. Zahrajeme si na něco jiného. Dobře. Znám jednu dobrou hru pro velké děti. Jmenuje se Cukrkáva limonáda. To neznám. Zahrajem si Cukrkáva limonáda. Jak se to hraje? Jedna osoba musí stát ke všem zády. A ostatní se k ní přibližují. Já budu stát zády.
Pepa tedy stojí na místě a ostatní se přibližují. Ale když se Pepa otočí zpátky a uvidí, že se někdo hýbá, musí se ten dotyčný vrátit na start. Tome, pohnul ses! Zpátky na start! Mám tě, vyhrála jsem! Maminka se právě chystá palačinku obrátit. Hurá! Mohla si ji vyhodit, víš, maminko? Až budeš dělat svoji palačinku, můžeš nám to předvést, tatínku. První palačinka je pro Tomáška. Maminka na ní nalévá trochu syrupu. Je vynikající. A tahle palačinka je pro Pepy. Hurá! Měla si vyhodit, víš, maminko. Už jsem ti řekla, že budeš mít možnost nám to předvést, tatínku. Syrup, prosím. Výtečné. A tahle palačinka je pro maminku. Hurá! Pořád je nevyhazuješ dost vysoko, maminko. Příští palačinka je tvoje, tatínku, takže nám budeš moct ukázat, jak se to má dělat. Je výborná. Ho, sledujete mě všichni? Tajemství dobré palačinky je v tom, že se musí vyhodit co nejvýše do vzduchu. 1, 2, 3, hopla! Celý tatínek? Možná to bylo až moc vysoko. To je ale škoda. To byla poslední palačinka. Nemělo by být těžké ji sundat dolů. Ale je to těžké. Tatínek na svoji palačinku nedosáhne. Neboj se, tatínku, myslím, že vím, jak ji sundat. Pojďme nahoru, děti. Tome, jsi vzhůru? To jsou ale divné zvuky. Neměli bychom se tam jít podívat? Pepi, Tome, vy nespíte? No tohle spí jako dřevo. Takže ten hluk rozhodně nemohli dělat Tomík s Pepičkou. Teď vůbec nic neslyším. Myslím, že opravdu oba dva tvrdě spí. Pojďme se dívat na televizi. Dnes budeme hovořit o růžích. Mám rád pořady o zahradničení. Toto je trnitá růže. Při prořezávání začnete tím, že nejprve odstřihnete horní části. Babičko! Pepi, Tome, máte být v postýlkách a spát. Jenže my nemůžeme vůbec usnout. Můžeme se s vámi dívat. No, možná, když se budete chvíli dívat, začne se vám chtít spát. Hurá! Růže jsou pro náročné zahradníky lahůdkou, ale jsou citlivé na přesazování. Tenhle program je hrozně nudný. Kde mi plíje? A teď malé poskočení. Pety žuté. Pěkně ladně a jemně. Pety žuté. Ladně a jemně. Pety žuté. Jemně a ladně.
Takový balet je ohromně zábavný. Ruce vzhůru. Představte si, že jste překrásné labutě. A jaký zvuk podle vás asi takové labutě vydávají? Bé. Ne. Oh. Bé, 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 bé. Jemně a ladně. Pepě se ten tanec moc líbí a dětem také. Pepa si vedla moc dobře. Tančila jsem s lehkostí a ladností. To muselo být hezké. Chceš vidět, jak jsem to dělala, mami? Nejdříve pojedeme domů a pak nám všem ukážeš, jak si to dělala.